Zdravím, tady Tomáš z Byte Games a chtěl jsem vám dát vědět, co se bude dít v lednu a na co se můžete těšit za videa. Bude tohle jenom takový krátký videjko, abyste měli přehled, takže to vezmu jednoduše. První, co nejspíš přijde v lednu, bude seznam videí Humble Indie Bundle 10, což právě teďka se dá koupit za nějakých pár kaček a je tam, obsahuje to nějakých 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, nějakých 8, 7 her, teďka nevím přesně, počítám to z hlavy. Ale budu dělat právě, že seznam videí, kde budou všechny tyhle hry, protože většina z těch her je opravdu úžasná a stejně bych je hrál na kanálu, tak jsem si řekl, že to udělám jako jeden velký seznam videí. Potom další velká hra, DayZ, jsem se do toho teďka strašně dostal a řekl jsem si, tak vám to teda dám. A nejspíš dohrajeme Outlast, možná, jestli bude štěstí. Snažím se to dokončit, aby se to tam neválelo jen tak, ale je to strašně těžký. Další věc, Starbound. Proč nehrajou Starbound? Starbound nehrajou proto, že neustále mazali postavy, jak jste si určitě všimli. A to prostě nejde pořádně hrát. Je to takový, chtěl jsem to opravdu udělat tak, že by bylo vidět, co se v těch updatech děje na videu a že by to tam jako zároveň lidi takhle poznali a bylo by to jako zároveň i poučný video, nebo já nevím, jak jinak to říct. Ale není to ono, pořád dělat novou postavu, pořád ty questy opakovat, to prostě tam nesedí pořádně, tak jsem si řekl ne, počkám, dokud to nebude pevně daný, a potom budu pokračovat. A potom, co tady máme dál? Long Live the Queen. Hra, kterou jsem si říkal, že nebudu dělat na kanále, ale nakonec na tom kanále udělám, protože to je víceméně Love Sim, jestli se nepletu. A hra tam za nějakou princeznu a musíte se rozhodovat o svém životě a nakonec vás víceméně skoro vždycky někdo zabije. A prý je to neuvěřitelná sranda to prostě pokazit tím největším způsobem, protože nevíte, co vás čeká. A tak to přijde taky na kanál. To přijde možná celá série toho, nevím. A budu se snažit to udělat nějak, aby toho nebylo moc, protože ta hra vypadá divně, bude se nahrávat divně, protože je to víceméně spousta anglického textu, který budu muset neustále překládat v hlavě. A bude, já si myslím, že to bude dobrá sranda. Takže to nás čeká. Abych líp řekl, co nás čeká na tom Humble Indie Bundle, tak to jsou tyhle hry. Je tam Surgeon Simulator, což je, to asi všichni znáte, simulátor, kde se snažíte hrát za chirurga a víceméně vždycky někoho zabijete. Pak je tam Reus, hra, kde se snažíte formovat planetu. Joe Danger 2 The Movie, což je taková zvláštní skákačka, kde se snažíte akorát projít kolem, až to uvidíte, tak pochopíte. Pak Bitrip Presence Runner 2, proč říkám tu dvě, tak to je víceméně taky taková skákačka, kde akorát běžíte a skáčete a snažíte se sbírat co nejvíc zlata, co jde. Aby vám to dělalo dobrou hudbu, protože ta hra dělá hudbu podle toho, jak moc sbíráte věci, tak je docela zajímavý, tak na to se těším, až to budu hrát. Pak tam máme Horde, kde hrajete za draka, což zní všelijak, ale uvidíte, až to pochopíte, až to vidíte. Ano, samozřejmě dneska čeština je můj velký spoluhráč, vidíte to. Další tam máme Papa Enyo, no Papa Enyo, Bůh ví, co to je. Z toho jsem hrál jenom fakt kousíček a nevím přesně, co si o tom myslet. Je to skákačka, asi logická, ale není moc logická, spíš se snaží vypadat strašně cool, nevím, uvidím, až to budu hrát víc. To se snažím nechávat právě, že až na ostro na kanál. Pak tam máme To the Moon, což jsem zkoušel, což vypadá jako point and click adventura, ale ne. Zároveň to vypadá trošku jako RPG, ale nevím, že se tam asi sám nebojuje, já fakt nevím, co to je. Takže uvidíme. A pak poslední, ne, je tam ještě jedna, ještě tam Strike Suit Zero, což je víceméně vesmírný simulator. A potom Tokitori 2, což je logická taková hříčka, kde hrajete za kuře. Proč ne? A to by mělo být víceméně všechno, takže tak tady na to koukám. Ještě Battlefield 4 určitě přibude. Samozřejmě, protože já miluji hrát Battlefield 4, a tak proč ho nenahrát, že jo? A nejspíš Hearthstone, ale o tom moc nevím, protože to mě pořád kopou prdel. Ale, takže to by víceméně byl plán na leden, co se takhle chystám dělat. Je tam Starbound, samozřejmě Battlefield, Hearthstone, DayZ, toho bude asi nejvíc. Tady ten Humble Indie Bundle, což se pokusím udělat do té doby, než ten bundle skončí, protože potom, když si to nebudete moc koupit, tak už to bude docela o ničem. A Long Live the Queen.
To by mělo být všechno. Pokud se nepletu, tak v lednu nic nevychází velkého, co bych chtěl hrát. Takže to by bylo všechno. Právě teď už nemusíte se těšit na nic nového, protože víte, co přijde. Jestli se vám to nelíbí, tak nemusíte vůbec na ně čekat. Můžete jednoduše odejít, protože nic jiného tam vyloženě fakt nebude. Takže já jsem Tomáš Baťa z Bajty Games, klasika blablabla a uvidíme se u těchto videí, pokud je udělám a nahraju včas. Dobré, tak čau.